když už jste mistr ve svém oboru. Něco, co potřebuje zabalit do beden, nebo něco, co dokážu jenom já. Jsou na řadě zcela nové výzvy. Hele, potřebuju se vyčůrat. Zrovna jsme vyjeli. Nelíbí se mi, kam to směřuje. Kdybychom se mohli u něj zastavit na cestě, to by bylo výborný. Takže buď zůstanu tady, nebo půjdu s váma? Asi tak. Něco velkýho udělalo boom. Tamhle to je Varle? Zdá se, že se to trochu zvrtlo. Měli bychom se inspirovat. Válka stěhováků. Dnes ve 20:30 na Nova Action.